Ahoj děti, podíváme se na stranu 38, trojúhelníky cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlédněte si obrázek a vyřešte úkol. Přečteme si zadání úkolu. Petr jel na kole do obchodu a pak se vrátil domů. Trasa je vyznačena šipkami. Kolik metrů ujel? Prohlédnu si obrázek a projdu si tu trasu. Tak tady je asi dům, kde Petr bydlí. Šipka směřuje doprava. Tady zahnul, stavil se v obchodu, nakoupil, ale nevrátil se, pokračoval stejným směrem, jako přijel, a jinou stranou se vrátil k domovu. Když to takhle projíždím, to je jako kdyby jel po trojuhelníku. No a já, pokud mám vypočítat, kolik metrů ujel, tak mohu vlastně počítat jakoby obvod trojuhelníku, čili pojmenuji vrcholy A, B, C, pojmenuji strany, no a dám se do počítání. No a aby se mi to počítalo trošku jednodušeji, já to budu počítat tak, jak ten Petr jel. Čili obvod rovná se, nejdřív jel stranou C, Potom plus strana A, plus strana B. Dosadíme čísla, takže strana C 300 metrů plus strana A 400 metrů plus 200 metrů strana B. Rovná se 300 plus 400, 700 samozřejmě, metrů, plus 200 metrů, rovná se 900 metrů. Takže obvod toho trojuhelníku, v našem případě ujetá cesta, rovná se 900 metrů. A odpovíme na otázku, kolik metrů ujel Petr. Petr ujel 900 metrů. Výborně. Pro jistotu řešení je to tak. 900 metrů. Skryjeme řešení, takže vlastně jako příklad my můžeme převést na obvod trojúhelníku a počítat to jako v geometrii. Docela zajímavé. Zkuste vymyslet ještě nějaký jiný příklad, který by byl podobný.